Čau lidi, možná žijete v místě, kde je tvrdá voda, a to znamená, že ona obsahuje určité minerály, které se usazují v podobě vodního kamene. To se pak může projevovat například tím, že vodovodní kohoutek stříká všude okolo, jenom ne do místa, kam chcete, aby stříkal. Takže tady je takto video, co to dělá v tomto domě, a v tomto videu si ukážeme, jak tento jev odstranit. Takže já jsem říkal opět ve své pracovně, ještě jsem tady po baráku pozbíral další zanesený sítka, takže teď mám celkem 3 zanesený sítka tady připravený. A to, co já teďka udělám, tak je, že si namíchám roztoky silně citronové v vodě, takže já použiju tuto flašku. Není náhodou, že používám zrovna tuto, protože má široký uzávěr, takže se tam ty sítka vyjdou a projdou přes uzávěr. Tak mám tady flašku asi do půlky naplněnou vodou a já do ní teďka přidám kyselinu citronovou. Nechám pár minut odmočit a pak to ještě jednou proštěrchám, aby se usazeniny vymily. Po té, co jsem si s tím asi hodinu štěrchal u televize, kde různě jsem to převaloval, tak teď tady vyliju vodu do kýblu a pak ještě sítka odrhnu nějakým starým hnusným zubním kartáčkem. Protože nějak zvlášť netoužím po kyselině v oku, tak si vezmu ještě tady tyto brýle a teď to tady tím kartáčkem odrhnu jednotlivý části.